Když se řekne Betty McDonaldová, tak se mi rozhodně vybaví velmi úspěšná literatura v našich končinách. Vybaví se mi humorná, vtipná žena, která byla schopná nahlížet na své vlastnosti s nadhledem, na své ne všechny, na které by byla pyšná s nadhledem, s láskou k mužům, k lidem, k dětem, ke světu, ke všemu. Prostě se mi vybaví něco, co mám sama v životě ráda a kudy si myslím, že je pěkné jít.